Dobré odpoledne, zdravím všechny, kteří se sešli na dnešní online přednášce, do které se nám podařilo pozvat odborníka pana profesora Jana Scheinera z Columbia University v New Yorku. Pane profesore, zkouším, jestli nás dobře slyšíte i vidíte. Slyším vás, slyšíte mě? Já vás taky slyším dobře, děkujeme. Pan Scheiner je v současné době v Praze, takže v tuto chvíli nemusíme řešit ani nějaké časové vzdálenosti, respektive časová pásma. A kromě toho, že tedy tato přednáška je živá pro studenty v fakultě ekonomické tady na Západočeské univerzity v Plzni, tak zároveň ji streamujeme živě na Facebook, takže pokud nemáte přímý přístup do tohoto Zoom virtuálního prostředí, tak se můžete podívat na naši facebookovou stránku, tam to uvidíte. A pokud by vám to i tak uniklo, tak tuhle přednášku zároveň nahráváme a ta přednáška bude potom možná, nebo měla by být možná na kanále YouTube naší fakulty zhruba od zítřka nebo od pozítřka, až ji zpracujeme a nahrajeme. Do dnešní přednášky tedy pana profesora Scheinera jsme pozvali mimo jiné proto, že se v současné době děje obrovské množství velkých změn v ekonomickém poli nebo v ekonomických oborech a díky současné nové pandemické situaci se dramaticky, dynamicky vyvíjí i tento obor. A tak vlastně kdo jiný než na slovo vzatý pan profesor Scheiner by o tom mohl diskutovat. Já možná na začátek, ještě než pan profesor spustí svoji prezentaci, bych měl říct, že k Západočeské univerzitě, jak naší fakultě, má vlastně tak trošku blízký vztah, nebo my k němu, protože před 15 lety obdržel čestný doktorát Západočeské univerzity právě na popud fakulty ekonomické. Pane profesore, vzpomínáte si ještě na tu dobu, 15 let zpátky? Vzpomínám si na to velice, velice jasně, ano. A ten diplom mám a jsem hrdý, takže jsem opravdu rád, že mohu opět s vámi sdílet alespoň na dálku diskuzi, která doufám, že bude velice plodná. Skvěle, děkujeme. Já jsem včera četl jeden příspěvek vašeho kolegy Tomáše Sedláčka, který mimo jiné psal o tom, že koronavirus a koronavirová pandemie nás naučila to, že se všechno vlastně teď přesouvá do digitálního habitatu. Vy vzděláváte studenty globálně po celém světě. Myslíte si, že teda odzvonilo už běžným učebnám a vlastně všechno už teďka pojede spíše na tom Zoomu nebo na jiných online platformách a prostředích? Já myslím, že ne, ale samozřejmě posouváme se tím směrem, že budeme, já myslím, mnohem více používat Zoom a digitální prostředky, ale řekl bych, že se nedá úplně nahradit vlastně ta vazba, kterou člověk si vyvine se studenty přímo ve třídě, takže pakliže ta pandemie nastane nebo bude utišená, což očekávám, že se stane, tak myslím, že se vrátíme k něčemu, co bude takový jako trošku hybridní přístup. Často už ho používají business školy, obchodní fakulty na světě, když učí seniorní manažery, kteří nemají dost času a kteří musí částečně vlastně fungovat na dálku, ale i tam se často používá první týden nebo 10 dní, kdy se všichni sjedou, všichni fungují dohromady, aby se poznali. A potom je to taková melanž toho, že někdy přijedou na víkend a někdy ne. A takže když jsem v těchto kurzech učil, tak to bylo velice úspěšně vlastně kombinováno dálkové a přitom taky prezenční studium a vůbec interakce. Takže očekávám, že něco takového se asi vyvine, ale taky myslím, že budou úspěšné i dálkové kurzy, které se vyvíjejí teďka vlastně na té onlineové podobě. A jsou tam i určité výhody. Podívejte se, když já teď mohu studentům, tak jako vy, vlastně zprostředkovat řečníky celkem odkudkoliv. Jo? Takže najednou ta škála různých návštěvních profesorů se podstatně zvětší, když než to bylo v situaci, kdy museli se dostavit osobně. A zároveň to samé po profesory a taky studenty. Že jo? V ten samý den mohu dělat přednášku v Asii, v Evropě, v Americe, takže vlastně ten rozsah najednou se podstatně zvětší. Takže očekávám, že ten výsledek bude ten, že budeme mít takový nějaký hybridní systém, který bude samozřejmě využívat možnosti být na stejném místě, ale zároveň také bude mít tu odnožnou část, která bude digitální a dálková. Tak děkujeme za tohle antré. Já teď jenom připomenu, že přednáška pana profesora Scheinera bude probíhat teď klasicky, že uvidíte slide a bude k tomu veden komentář. A jakmile přednáška skončí, tak bude samozřejmě možná diskuze. Tu diskuzi bych chtěl vést tak, aby
Případně, pokud byste chtěli promluvit na mikrofon a na kameru, tak abyste dali nějak vědět takovým tím zvednutou pacičkou, já bych vás případně vyvolal. Případně můžete třeba reagovat rovnou, ale jde o to, aby jsme si neskákali úplně do řeči. Ale pokud byste to chtěli urychlit a vylepšit, tak třeba tu komunikaci, tak třeba můžete používat chat a já to tady klidně vlastně tu otázku potom přeříkám. Jinými slovy, nějak se potkáme v tom, abychom si neskákali do řeči onlineově a zároveň bylo možno nebo umožněno všem, kdo se chtějí zeptat, tak aby se zeptat mohli. Tímto už vlastně bych ten úvod úplně ukončil a poprosil bych pana profesora Jana Švejnara, aby se ujal slova a zahájil přednášku na téma nové trendy nebo aktuální trendy v ekonomickém výzkumu. Takže máte slovo a děkujeme. Dobře, děkuji. Ještě jednou bych rád poděkoval za to, že jste mě pozvali a zopakoval to, že si velice vážím toho, že jsem držitelem čestného doktorátu z vaší univerzity. A možná jenom ještě bych se trochu víc představil, tak působím jak v Americe na Kolumbijské univerzitě, tak v Praze, kde jsem spoluzaložil s kolegy CERGE, EI, což je společné pracoviště Univerzity Karlovy a Akademie věd České republiky. A pro studenty, kteří mají zájem o postgraduální studium, tak je to vlastně americký styl doktorátu. Studenti dostávají doktorát jak z Karlovy univerzity, tak z Ameriky, protože jsme máme registraci v Americe. A opravdu jede se zcela tak, jako když se studuje na předních amerických univerzitách. Takže ti, kteří chtějí do Ameriky, jeďte do Ameriky. A ti, kteří by chtěli mít obdobné vzdělání na postgraduální úrovni v České republice, tak u nás tady na CERGE, jak se mu říká anglicky, to vlastně je. Studenti jsou z celého světa, je to velice mezinárodní pracoviště. Takže to jenom jako úvodem, abyste věděli, kde se pohybuju, co dělám. Většinou trávím tak polovinu času v Americe, polovinu v Praze nebo v České republice, potažmo v Evropě. Co jsem si řekl, že bych dneska udělal, že bych začal z takového trošku širšího hlediska a potom se můžeme zaměřit na specifické aspekty a v diskuzi samozřejmě můžeme potom se vrátit k čemukoliv. Tak já myslím, že dobré si vlastně říct, když studujeme ekonomii, o čem to je, co vlastně se snažíme docílit. No a já jsem měl profesora Artura Lewise, Nobelovy ceny laureát, když jsem studoval na Princetonu, který říkal, víte, já se na to dívám tak, že ekonomie je vlastně věda, která se snaží pochopit a tak nějak vzít do rukou to, jak co činí chudé země bohatými, nebo jak učinit chudé země bohatými a co to znamená na různých úrovních, jak se chovají lidé, do jaké míry jsou vzdělaní, jak dobře pracují, funguje trh práce, co dělají podniky, jak ty se chovají, co je činí produktivními, co je činí neproduktivními, jak do toho prostě působí různé instituce, ať už je to vládní hospodářská politika, ať už je to politika neziskových či dalších institucí, jak funguje právní systém a tak dále. Čili to všechno vlastně potom způsobuje, jaký je blahobyt občanů té či oné země, jaké je rozvrstvení příjmů v té či oné zemi. No a ještě všechno shrneme, co teda činí ty některé země bohatšími a některé chudšími. A tam jako opravdu to, jak působí hospodářská politika vlády, hraje obrovskou roli. A proto v ekonomii jako oboru samozřejmě máme teoretická bádání, máme empirické studie, které používají ať už ekonometrii nebo experimentální typ bádání. Ale hodně toho je zaměřeno vlastně na to, jak by mohla vlády, instituce zlepšit funkčnost ekonomiky celého státu nebo celého velkého celku jako Evropská unie, no a do jaké míry to funguje nebo ne. Takže já bych začal s pár slidy, které vlastně nám naznačí, kde se nachází svět v tomto kontextu, jaký byl vývoj a pak se můžeme trošku podívat na jednotlivé obory ekonomie a jak tomu mohou přispívat, jaký typ otázek si klademe a co vlastně se snažíme docílit. Takže když se ní podíváme, Takže tady ty slajdy jsou v angličtině, mnoho z vás umí anglicky a další se učíte anglicky, takže si myslím, že to nebude problém to zvládnout. Takže tento slide nám ukazuje z poměrně posledních dat, která máme k dispozici, jak se
jak se vlastně, jaká je struktura evropské ekonomiky, když se podíváme na hrubý národní příjem a v roce 2018-2019. A jak vidíte, Spojené státy jsou tím největším celkem, taky jedna z nejbohatších ekonomik všeobecně. Evropská unie je druhý největší celek, dohromady tyto dvě ekonomiky nebo tyto dva celky nebo trhy představují téměř 50%, 46% celku a Čína je 16%, čili velice, velice silná. Ta situace se od té doby podstatně vyvíjí, Čína roste velice rychle a nyní tento příští rok začne dostihovat Evropskou unii, jejíž část se smrskává, Evropa si nevede tak dobře jako Čína a Spojené státy všeobecně. Takže začínáme tady mít ty tři důležité celky, teda jako je Evropská unie, Spojené státy a Čína, které do velké míry jsou dominantní a budou ti důležití hráči a jejich hospodářská politika a přístup k tomu, jak vlastně řídí svoje ekonomiky, bude mít vliv samozřejmě na zbytek světa a na všechny ostatní země. Je dobré jako vidět tu strukturu ROW, RO2TV, mimochodem je zbytek světa, ano, takže ten tam jako je zobrazen jako celek. Když se podíváme na toto rozpoložení, tak potom, já se budu snažit tady sjet dolů, protože se mi to podaří. Z nějakého důvodu se mi to nedaří posunout dolů. Tak nevím, co se tady děje. A už to posunulo dobře. Tady je vývoj, který vidíme od roku 1962, čili velice dlouhodobý vývoj. A tady, jak vidíte, Spojené státy v červeně a Evropa zeleně, měli v 60. letech téměř 70% celkové světové ekonomiky. Čili to, co jsme viděli v tom prvním slajdu, představuje, že dochází k velký dynamickému přerozdělení, kdy ty vyspělé dva celky, Evropská unie a Spojené státy, které jasně úplně dominovaly světu, že měly téměř 70% celkové výroby, tak se svrkly na méně než 50%. A jak vidíte Čínu, která je tady tou třetí ze zdola, barevně dělaná tou fialovou barvou, tak to je ten dynamický rozvoj, o kterém jsme se bavili trochu právě před chvílí. Vidíte Japonsko, které bylo velice úspěšné, ledě modrý pruh narůstal a za posledních 30 let Japonsko z důvodu, které ne úplně všichni, jako co to studujeme, tomu rozumíme, šlo do 30-leté stagnace a velice pomalého růstu. Takže vidíte, že úspěšné ekonomiky se mohou stát tím mnohem méně úspěšnými, ať už je to Evropa nebo Japonsko. A naopak Čína, která byla prakticky mizivou částí světové ekonomiky, se stává velmi, velmi, velmi důležitým celkem. A tady bych ještě ukázal tu dynamiku v jiném kontextu, že to, co Čína dokázala, do určité míry dokázaly další země taky, ale Čína víc než kdokoliv jiný. Že vlastně tady vidíme, že Čína rostla po dobu 30 let a ona roste teda už déle, už 40 let, ale nicméně v tomto srovnání vlastně rychleji než kterákoliv jiná země. Korea, která byla hluboce pod úrovní například České republiky, také rostla velice rychle a je jednou z nejvíce významných východoasijských ekonomik. Takže toto jsou ti tygři, kteří rostli rychle, ale co je důležité v tom kontextu si uvědomit, že Čína je velice neobvyklá, čili zaměřit se na to, co vlastně z toho ekonomického hlediska, z hlediska toho, co dělají podniky, jednotlivci a vláda, do jaké míry jsou schopni vlastně z té ekonomiky vytvořit velice dynamický celek. A tady vidíme, že východoasijské země v tom jako mají velký, velký primát. Tady je ukázka nejlepšího projektu, který znám. Profesor Madison, holandský profesor,
se svým týmem se snažili zrekonstruovat HDP, GDP, tady jak vidíte, různých zemí historicky. Takže tohle je poučné z toho, když se podíváme, jak vypadal svět, tak nejlépe, jak víme, z toho ekonomického hlediska okolo roku 1820, tak vidíme, že největší hráč byla Čína. Čína měla třetinu světové výroby, Indie velice důležitá. Tyto dva celky představovaly prakticky polovinu světové ekonomiky. Čili vidíme, jak se poměrně v krátkém horizontu pár století může situace změnit a viděli jsme, jako to bylo v posledních 60 letech na tom předchozím slajdu. Tady vidíme, že Spojené státy byly zanedbatelné, tak jako byla Čína před 45 lety byla zanedbatelná, tak Spojené státy v této chvíli byla ještě zcela nevyvinutá malá ekonomika. No a potom se věci samozřejmě velice změnily. Spojené království, Francie a Německo 14% tehdy, to není daleko od toho, jakou váhu mají ve světové ekonomice nyní. Čili tím bych jako rád naznačil, že to, jak si vedou různé ekonomiky, závisí hodně na tom, jak dobře vlastně jsou vedeny, jaký mají lidský kapitál, jaký mají fyzický kapitál, jaké mají schopnosti mít systém institucí, právní systém a vládní hospodářskou politiku, která z nich může učinit obrovskou velmoc, jako vidíme, jako Čína kdysi byla, pak nebyla a na ní se opět stává. A to samé, kdy Spojené státy vlastně z prakticky velice malého podílu na světové ekonomice se staly globální velmocí. Takže já bych tímto úvodem jako bych chtěl říct, že je dobré se teda zaměřit potom na hlavní obory. Vy samozřejmě studujete v rámci svého studia různé obory. Ta hlavní rozdělení je mikroekonomie, makroekonomie. Je to trochu arbitrální. Já například se snažím ve svém výzkumu jít právě z mikro do makro. Je to z vědeckého hlediska velice složité, protože neumíme dost dobře agregovat schování jednotlivců, ať už je to jednotlivý člověk, rodina nebo podnik, do toho agregátu. Takže makroekonomie se sice snaží mít mikroekonomické základy a čím dál tím více se to samozřejmě daří. Ale na druhé straně často děláme ad hoc předpoklady, abychom vytvořili makroekonomické modely, které například jsou schopny odpovědět otázky o tom, jaká je, může být nebo je, nebo bude inflace, do jaké míry bude zaměstnanost nebo nezaměstnanost, jak vytvořit instituce, které mohou dynamiku zrychlit nebo zpomalit. A to se snažíme vlastně derivovat z těch prvoprincipů na té mikroekonomické úrovni. Tam je velký pokrok ve všech oborech. Samozřejmě ekonomická teorie se snaží věci co nejpřesněji definovat, co nejlépe vyvodit výsledky z pouček matematických typů modelů, které nám pomáhají pochopit lépe, doplnit intuici, kterou člověk by měl mít jako ekonom, ale k tomu navíc vlastně mít i ten aparát technický, který mu pomůže dojít dál než jindy. Vyvinula se velice silně empirická část výzkumu, tak jako ve fyzice máme teoretiky a empirické výzkumné pracovníky, tak v ekonomii se teďka mnohem též lidé více specializují, teoretici, empirici a ekonometrie jako obor, což je vlastně specializovaná část statistiky, která bere v potaz to, že chování lidí a podniků je složité a estimovat a zjišťovat kauzalitu, co způsobuje co, je nelehké. Takže v tom smyslu jako opravdu je důležité si uvědomit, že ten pokrok je velice, velice podstatný a vy během svého studia získáte samozřejmě znalosti ve všech těchto oblastech a v dnešní době, jako jestliže člověk chce opravdu mít dobrý základ a dobré schopnosti působit jako ekonom, tak rozhodně postgraduální studium graduate studies na magisterské a doktorantské úrovni jsou velmi žádoucí.
Zaměřil bych se ještě na pár možná jako těch specifických oborů, které bych chtěl zdůraznit. Tak jeden z velice dobrých aplikovaných oborů je ekonomie práce. Ekonomie práce se zabývá tím, jak vlastně na trhu s pracovní sílou, jak působí jednotlivci, jak působí podniky, jak působí instituce, třeba jako odbory nebo jiné, které mají důležitý dopad, jak funguje pracovní trh a jak působí vládní hospodářská politika. Ať už je to například teď, všichni sledujete, že se projednává otázka zdanění práce, takzvaná superhrubá mzda, do jaké míry bude nahrazena ne superhrubou mzdou, to je čistě hra slov, protože i to, co se jedná, je do jaké míry se sníží daňové zatížení pracovní síly. No. Tady z hlediska ekonomického by samozřejmě bylo žádoucí, kdybychom nezdaňovali žádný faktor výroby, ať už je to kapitál nebo pracovní síla, protože to způsobuje distorze a bylo by lepší vybrat kterékoliv daně, které potřebujeme, tam, kde mají menší distortní efekt, ale zase historicky je to dáno tak, že mnoho zemí si vlastně začalo vybírat vlastně peníze na penzijní systém, zdravotní systém a tak dále tím, že zdaňuje pracovní sílu. Což způsobuje distorze, protože samozřejmě, když je pracovní síla dražší, tak podniky používají méně pracovní síly. V mnoha zemích se to potom projevuje jako nezaměstnanost nebo podzaměstnanost. A samozřejmě ta potom dynamicky taky se pohybuje podle toho, jak si vede hospodářský celý svět anebo ekonomika dané země. Čili ekonomie práce je velice zajímavý obor. Je to obor, kde bych řekl, se nejvíce využívá ekonometrie, to znamená opravdu statistika, protože ta data jsou často velice schopná být manipulována v dobrém slova smyslu, že je možné z nich zjišťovat, jaké jsou dopady různých intervencí, ať už je to například zvýšení minimální mzdy nebo změna zdaňování pracovní síly. K tomu samozřejmě se velice vztahuje ekonomie veřejných financí, kde máme teorie zdanění, optimálního zdanění a z toho se odvíjí též hospodářská politika zemí a země, které jsou více úspěšné, jsou země, kde trh práce funguje lépe, kde daňová politika je dělána tak, že má poměrně malý distorzní efekt. No a na té makroúrovni, kde instituce typu centrálních bank a ministerstva financí a průmyslu a tak dále, opravdu mají hospodářskou politiku, která stimuluje ekonomický růst. Teď je velká debata o tom, do jaké míry například země používají silnou fiskální politiku a monetární politiku, aby zamezili propadu, velkému ekonomickému propadu, který je způsoben pandemií. A to je dobrý příklad toho, kdy vlastně ekonomové působí velice silně na úrovni poradců vlád, jsou sami ekonomové ministři různých vlád, kde se snaží tuto politiku uplatnit. No a právě, jak jste viděli, ty země jsou různě úspěšné a během desetiletí, jako to bylo na tom slajdu, kde máme od roku 62 do přítomnosti, a i na úrovni prostě století vidíme, že ty změny mohou být podstatné. A i krátkodobě Čína prostě během 40 let najednou šla z poměrně nevýznamné, bezvýznamné ekonomiky, stává se jedním z nejdůležitějších hráčů na ekonomickém poli. A samozřejmě jsou i mnoho dalších oborů, mezinárodní obchod, velice důležitý aspekt. Celkově celý svět, celá ekonomika za posledních 50, 60, 70 let vzrostla nevídaným způsobem právě proto, že se rychle rozvinul, podstatně rozvinul mezinárodní obchod. Ochranářská opatření, která tehdy existovala, se zmenšila, takže nyní svět má mnohem menší ochranářská opatření, ať už to jsou dovozní cla, kvóty či jiné netarifní aspekty. Takže
ten růst ekonomický a zvýšení blahobytu ve světě je nevídané historicky v historickém kontextu a do velké míry je to dáno tím, že se uvolnily obchodní podmínky mezi zeměmi. Takže tady teorie i praxe a empirické studie v oblasti mezinárodního obchodu, mezinárodních financí, velice důležitý aspekt. V rámci těch financí vidíme, že během posledních 30 let, kdy došlo uvolnění kapitálových trhů, kde se kapitál může stěhovat poměrně jednoduše z kterékoliv země do jiné, přes kontinenty a tak dále, tak to způsobilo velký rozmach taktéž, ale též to vedlo k několika velkým finančním krizím. Tu poslední, kterou jsme zažili před 12 lety, přišla z nejvyspělejšího trhu na světě ze Spojených států. Lidé se do té doby domnívali, ekonomové a všichni ostatní, že na takovémto finančním trhu nemůže nastat finanční krize a že finanční krize nastávají ve finančních trzích, které jsou nedostatečně vyvinuté. Tady vlastně nastala krize na trhu, který byl ten nejvyvinutější a je stále ten nejvyvinutější, což způsobilo úplně nový pohled, nový výzkum, nové otázky, jako jak vlastně ekonomiky fungují, do jaké míry jsou křehké nebo robustní. Rezilience se stal jako termín, udržitelnost, který se stal velice, velice důležitým. V kontextu naší geografie, kde jsme, byli jsme všichni překvapeni, jak skolaboval centrálně plánovací systém sovětského stylu. Všichni jste věděli, že má problémy, že to je systém, který v určitém smyslu funguje velice robustně a na druhé straně, že je možná zranitelný, ale tak, jak se úplně rozsypal a vedlo to k velké hyperinflaci v Rusku, na Ukrajině, v Polsku a tak dále, to jsme například jako ekonomové tehdy nevěděli. To bylo něco, kde jsme se opravdu velice silně o tom poučili. Takže tyto aspekty, systemické, systémové aspekty, jsou velmi důležité a uvnitř potom samozřejmě ty studie jednotlivých odvětví jsou nesmírně důležité. Tak mluvil jsem o několika z nich. Rád bych zmínil ještě jednu věc, kde sám třeba dělám výzkum, abyste měli představu. Tak jeden fenomén, který byl neočekáván a který se projevil v posledních zase 30, 35, řekneme, letech, je velké možnost akumulovat bohatství a vlastně vzrůst velice bohatých jednotlivců, miliardářů a rodin a vůbec skupin ve společnosti. A i to bylo něco, co prostě se považovalo, že to byl fenomén přelomu 19. a 20. století a že v moderních tržních společnostech, kde vlády hrají velkou roli právě v té určité inherenci a v tom, jak působí do ekonomiky, že něco takového se nestane. No a ten technologický pokrok, který jsme zaznamenali za posledních 30-40 let, vedl k tomu, že se objevila velká skupina velice bohatých lidí, kteří mají kontrolu nad velkou částí výrobních prostředků ve světě. To samozřejmě je zajímavý politický úkaz, je to sociologicky zajímavé, no ale z ekonomického hlediska nastává otázka, jako do jaké míry to má efekt na to, jak fungují ekonomiky. Tak se svým bývalým doktorandem, studentem a kolegou Sutirtou Bachči jsme se rozhodli, že bychom se na to chtěli do detailu podívat, protože všechny naše zkoumání v oboru ekonomie byly na základě rozvrstvení příjmů a ne rozvrstvení bohatství. A přitom teorie, všechny společenskovědní teorie jsou o rozvrstvení bohatství, protože se jedná o to, kdo má kontrolu nad kapitálem. Takže jsme si říkali, data neexistují, ale existuje určitá část dat, které jsou zajímavé, a sice data o miliardářích. Tak jsme vzali z všechna data, které existují, magazín Forbes je sbírá už několik desetiletí, a položili jsme si otázku, do jaké míry země, které mají víc miliardářů, kde miliardáři mají větší vliv, jestli ty země rostou rychleji, než země, kde mají miliardáři menší vliv. Jsme nemohli vzít všechny bohaté lidi, protože Forbes magazín jenom eviduje lidi, kteří mají miliardu dolarů nebo víc.
ale nicméně je to teda špička ledovce a nicméně je to zajímavá otázka, tak jsme vytvořili, ta data jsme zpracovali a vytvořili jsme model, kde se díváme na to, co způsobuje ekonomický růst, dlouhodobý ekonomický růst zemí a bereme v potaz faktory, které normálně by způsobovaly ten růst a pak tam přidáváme jako proměnu do té rovnice právě do jaké míry jsou miliardáři důležití v dané ekonomice. To znamená, kolik vlastně mají prostředků k dispozici a je to buď na hlavu na obyvatele, nebo na HDP, nebo k vůbec celkovému kapitálu v zemi. No a ten výsledek, který získáváme, je, že země, které mají víc miliardářů, rostou pomaleji, ceteris paribus, to znamená za to v potaz, že ty ostatní věci bereme v potaz. No a to je zajímavý výsledek, protože člověk by nějak tak očekával, že možná ti miliardáři mají pozitivní efekt, že jo? Když jako jsou to velice schopní lidé, tak jsme rozdělili ty miliardáře, a to je trošku víc kontroverzní, ale také zajímavější, rozdělili jsme do dvou skupin. Ti, kteří se stali miliardáři vlastními schopnostmi, ať už to je Bill Gates nebo Zuckerberg, a ti, kteří by se nebyli stali miliardáři, kdyby neměli vlastně přístup, politický přístup k vládám a nezískali kontrolu nad zdroji tím, že měli vlastně v rámci politického systému schopnost na sebe uvalit bohatství, ať už to byly Jelcinovi, Cronies nebo Suhartovi nebo dokoliv tohoto typu. No a tam jsme zjistili, že ten negativní efekt je do velké míry dán tím, jak do jaké míry to jsou vlastně miliardáři, kteří získali své bohatství díky konekcemi s vlivnými politiky. A že ti způsobují ten negativní efekt, že ti miliardáři, kteří získali ten majetek sami, vlastní pílí, vlastní schopností, vlastními prostředky, tak ty neměli ani pozitivní, ani negativní efekt. To nás samozřejmě zase vedlo k další otázce, kdy si říkáme, no jo, ale to jsou jako velice schopní lidé, tak do jaké míry je to dáno, proč teda vlastně nemají pozitivní efekt na ekonomický růst, když jsou důležitější v té ekonomice, mají víc prostředků, měli by mít pozitivní vliv. A to je, teď jsem vás přivedl prostě do fáze našeho výzkumu, to jsme už publikovali a teďka si klademe tuto otázku a snažíme se jí zodpovědět a máme následující hypotézu, kterou jsme získali během diskuzí s kolegy, ekonomické profesi, lidé spolu hovoří a mají různé názory. Jednou, když jsme to probírali s Joe Stiglitz, s kolegou na Kolumbijské univerzitě, Josefem Joe Stiglitzem, tak jsme přišli s myšlenkou, kterou teďka se snažíme právě jako zjistit v tom výzkumu, který děláme, že možná je tady otázka, ve které části svého profesního života ty miliardáři jsou. Že takový Bill Gates, když si uvědneme, a Microsoft, že v době, kdy tvořili, kdy vlastně byli ti, kteří produkovali a získávali nové znalosti, nové technologie a tak dále, že možná měli pozitivní efekt na ekonomický růst Spojených států. Potom ve chvíli, kdy se stanou už monopolními vlastníky a snaží se zamezit, aby ostatní mohli s nimi konkurovat a chovají se jako monopol, jako každý jiný, tak možná mají negativní efekt v tu chvíli, protože je to horší, než kdyby tam byla konkurence, zdravá konkurence. A že my možná zprůměrňujeme ten pozitivní a ten negativní efekt a že tudíž by bylo dobré se podívat v té časové řadě, do jaké míry ti miliardáři mají efekt, když jsou mladí v rané fázi a v pozdější fázi. Tak to je otázka, kterou si klademe, nemám na ní odpověď a možná, až se příště uvidíme, tak ji budu mít a můžu ji s vámi sdílet. Tak já bych možná teďka ustal, je samozřejmě těch oborů a dalších věcí je spousta, ale možná dejme možnost pro diskuzi a můžeme se s tím dostat do dalších oborů taktéž. Pane profesore, děkujeme za vaši přednášku a když jste otevřel tu diskuzi, tak sotva jste to dořekl, tak do chatroomu přišla první otázka od pana Vacka, od pana
našeho vyučujícího z naší fakulty. Pane profesore, myslíte si, že nastává čas pro zdanění bohatství a uzavírání nůžek mezi těmi, kdo mají a nemají? Já si myslím, tak samozřejmě je to politická, jako je to politický aspekt, že jo? A já si myslím, že jsme ve fázi vývoje, kdy k tomu může dojít. Já to cítím v Americe, když jsem tam jako přišel jako student, tak mě překvapovalo jako Evropana, jak Američané dobře tolerují nerovnost. Že jsou prostě schopni tolerovat nerovnosti, že to vidí spíš jako, že každý je svého štěstí strůjcem a dávají důraz na to, aby bylo rovnoměrný přístup k možnostem, ale potom ten výsledek, že už závisí víceméně na tom, jak si každý vede, to je něco, co se v poslední době změnilo. Že v Americe už začíná být nálada mezi velkou částí obyvatelstva, kdy si myslí, že ten systém není tak férový, ty příležitosti nejsou tak rovné a že tudíž by se měli zaobírat tím jako výsledkem a že spousta těch miliardářů, jak já jsem naznačil, my jsme to tak jako rozdělovali do těchto skupin, ale že ten výsledek, co se týče rozdělení bohatství a příjmů, že není férový i v tom takovém tom tradičním slova smyslu amerického snu. No a v Evropě a v jiných částech světa samozřejmě to cítíme taktéž. Takže bych se nedivil, kdyby docházelo k tomu. Nevím, jestli by to, že to přímo bylo něco revolučního, ale dokážu si představit, že daňovou politikou, že může dojít k velkému přerozdělení i například i ve Spojených státech, což beru vždycky jako hodně tržně orientovanou ekonomiku s minimální vládní teda inherencí, tak po druhé světové válce a až do doby Johna Fitzgeralda Kennedyho bylo mezní zdanění, to znamená ten poslední dolar, který člověk vydělal, tak pro velice bohaté to bylo 90%. Čili prakticky konfiskace každého dalšího výdělku, který ten člověk měl. To samozřejmě se velice změnilo, zdanění se snížilo podstatně za Reagana a tak dále. A takže to vidíme jako fenomén ve světě taky, že věci se mění prostě se změnou vlád. Švédsko je dobrým příkladem od sociálních do konzervativních vlád. Takže v tom smyslu bych si myslel, že jsme v situaci, kdy k tomu s velkou pravděpodobností může dojít. Nemusí to být explozivní, ale mohlo by to být explozivní. A musím zase říct takového toho příkladu praktického, že jsou miliardáři, když se člověk baví s miliardářem, když se studuje, kteří sami říkají, že to už šle příliš daleko, že ta nerovnost je příliš velká. Tak oni samozřejmě se trošku bojí o své bohatství, takže když se jich zeptáte, proč jako takto smýšlejí, tak vám někdy odpoví, no gilotína, pozor na gilotínu. Ale je to de facto situace, kdy oni si uvědomují, že to rozvrstvení je takové, které je neobvyklé z moderní historie, řekněme. Teď vás neslyším. Děkuji za odpověď. Teď možná další příležitost pro ty, kdo byste chtěli na chatu, jestli je nějaká otázka, případně kdo chcete přímo na mikrofon, tak máte příležitost. Pan kolega, nový. Tady nový Miloš, zdravím pana profesora takto na dálku. Jsem rád, že moderní technologie nám umožňují kontakt i v době zdravotně nepříznivé. Děkuji vám, pane profesore, za zajímavou a jako vždy inspirativní přednášku a rád bych se zeptal na následující. Vy jste hovořil o tom, že vlastně Čína se stává jedním z nejdůležitějších hráčů na světové úrovni. Ono v podstatě je to o tom souboji takzvaného státního kapitalismu versus tedy kapitalismu volného trhu, když bych to takto nazval. Jo? Ano. Já bych se vás rád zeptal, zda přeci jenom nevidíte nějaké limity onoho státního kapitalismu, zejména v souvislosti s Čínou, o které vlastně víme, že ten hospodářský růst za těch posledních 30 let byl vlastně způsoben jednak podhodnocenou cenou lidské práce, že jo? Benevolentním přístupem k autorským právům, což je eufemismus, že jo? Podhodnoceným je jo? A já bych dodal nedodržováním bezpečnostních, hygienických a ekologických standardů, že jo? A nerespektováním vlastnických práv. To znamená, zda tedy přeci jenom nevidíte nějaké ty limity do budoucna.
Jo, já s vámi úplně souhlasím. Já si myslím, že to, co jste vyjmenoval, je přesné a člověk by mohl najít ještě další, že jo, ty aspekty. A takže v tom smyslu ano, byl to takový jako levný růst v úvozovkách a není jasné, že je to něco, co teda by jako mohlo pokračovat dál. Čína zpomaluje ve svém tempu ekonomického růstu, nicméně pořád ještě jako i z té už vyšší báze roste stále ještě poměrně rychle, takže jestli je schopná růst 5-6% ročně, tak je to pořád ještě velice jako rychlé tempo růstu. A takže ta otázka samozřejmě krátkodobá je, jak se vyrovná s pandemií a tak dále, a jak se vyrovnají ostatní země, tak to bude ten relativní jako efekt. Ale musím říct, že ano, ale že je to opravdu politická otázka, že je tady souboj dvou systémů, ne teda civilizací, řekněme, ale systému, ekonomických systémů, jakož se bavíme o ekonomii, a že bohužel ten státní kapitalismus oproti centrálnímu plánování sovětského typu, že ekonomicky je zatím úspěšný. Jo? Celý svět viděl, že Sovětský svaz od takových 70. let dál, že ten systém není udržitelný, že je křehký, že prostě není to něco, co by si mohli přát oproti třeba tomu západnímu systému na základě volného trhu a rozumných vládních, řekněme, hospodářských strategií. Ale ten čínský systém bohužel se zamlouvá autoritářsky orientovaným politikům mnohem víc samozřejmě, protože jestliže jsou schopni docílit tempa růstu, jestliže jim nezáleží tolik na aspektech, jako jsou hygiena, kvalita, že jo, pracovních příležitostí a tak dále, tak je to něco, co bohužel teda má appeal. Ještě jednu věc bych dodal možná, a to jste mě dobře připomněl tady, když se podíváme, kolik je úspor a tudíž možností investovat, tak Čína má úspory, které se rovnají Evropě plus Americe dohromady. No, čili oni generují právě na úkor občanů, že ta spotřeba je držená velice jako nízko, ale generují možnost investic, což teda ten sovětský systém dělal taktéž, ale tady oni jsou zatím schopni poměrně efektivně investovat i do moderních technologií, částečně tím, že si osvojují ten intelektuální, že jo, kapitál a tak dále, ale částečně to používají expanzivně ten, čili vlastně ten jejich model, ten One Belt, One Road, jak se říká, jo, ta stezka, tak to je něco, co je dáno tím, že mají ty kapacitu, mají ty prostředky, a neváhají je použít a tím si vlastně vytvářet vliv a zdroje po celém světě. Takže s vámi souhlasím, myslím, že to je opravdu něco, co si musí Evropa a Amerika velice dobře promyslet a můj osobní pohled je, že by Amerika a Evropa měly postupovat sjednoceně vůči Číně, vůči Rusku, vůči všem ostatním teda systémovým hráčům, kteří jsou, já bych řekl, mnohem více rivalové než spolupracovníci. Děkuji. Děkuji taky za otázku panu Novému, děkuji za odpověď panu Švejnerovi. Máme tady další otázku na chatu od Olivera Šadlovského. Pane profesore, myslíte si, že progresivní zdanění je správná věc? Člověk vydělává víc než jiní, tak bude platit na daních víc, i když by zůstala procenta stejná. Je to správně, když například v Rakousku platí lidé vydělávající nad 1 milion euro 55% na daních ze svého výdělku? Jo, tak to je velice dobrá otázka. Jak jsem naznačil, tak i v té jako nejvíce kapitalistické v úvozovkách společnosti, jako jsou Spojené státy, ten mezní míra zdanění v 50. 60. letech byla velice vysoká. A je to různé. Takže já bych řekl, tady ta odpověď má dva aspekty, nebo ta otázka, odpověď na ní by se měla brát se dvou pohledů. Jeden je čistě filozoficko-politický, jo, do jaké míry prostě si ta daná společnost či jiná společnost myslí, že co je férové, co není férové a tak dále. Je tam ekonomický podtext, který je s tím spojen, a sice tržní hospodářství, které když je dobře ukotvené, funguje dobře, tak má fantasticky pozitivní efekt a proto si myslím, že taky v tom souboji Spojených států nebo Západu a Východu, kde Východ byl Sovětský svaz, nakonec ten Západ jako vyhrál, tak nicméně v tom systému
je element, velký element nejistoty a řekneme štěstí či neštěstí. Dám příklad. Kdybychom všichni, co tady jsme, byli úplně identičtí, schopní, agilní a tak dále, čili nebyl mezi námi rozdíl, a ráno bychom šli do tržního systému a večer se vrátili, tak někteří budeme bohatší a někteří budeme chudší. Čistě příležitosti jsou jiné, jsme na jiném rohu, stojíme, bavíme se s jinými lidmi, jeden potká bohatého investora, jeden potká a tak dále. Čili to rozvrstvení příjmů je taky trošku dílem náhody. Jo? Hodně je tvrdá práce, schopnost, talent, investice do lidského kapitálu, vzdělání a tak dále. Takže to je velice důležité. A částečně je to teda dílem náhody. A tak většina těch západních společností, která funguje už další dobu v tržním hospodářství, si vyvinula progresivní systém zdanění, kde vlastně ta progrese do určité míry je to rozvrstvení zpět, které jako na základě té náhody vlastně někdo je dál, někdo méně. No a do jaké míry ta progrese je silná nebo slabá, pak závisí už na politickém systému a Švédsko zase dobrým příkladem, když jsou u vlády moci levicové vlády, tak to zdanění je silné, když jsou to konzervativci, tak mnohem míň, je to napříč zeměmi. A v extrémních situacích i dlouhodobě tržně orientované země, jako je Británie, po válce dokonce nejenom, že zdaňovali velice silně, dokonce znárodňovali. Jo, čili to nebyl ani socialismus nebo komunismus. Čili ta odpověď na vaši otázku je, že to si musí každý prostě zodpovědět sám a ten politický systém, pakliže hlasujeme, nakonec vyjadřuje to, co to gro té společnosti, ten mediánový volič vlastně určuje, kterým směrem to pendulum půjde a jak dál. Tak děkujeme za odpověď. Máme tady další otázku na chatu od Patrika Beránka, podle pořadí to vezmu. Pane profesore, jaký je váš názor na vývoj světových ekonomik v důsledku nynějšího poklesu myšleno zřejmě ekonomického kvůli koronaviru? No tak tady ten šok je podstatný, je velký. Zasáhl celý svět. Americká ekonomika, která je méně sociálně orientovaná třeba než evropské ekonomiky, tak tam to bylo vidět ten šok obrovský, protože nezaměstnanost vzrostla prakticky přes noc obrovským způsobem. A u nás to cítíme ne přímo v nezaměstnanosti, ale pod zaměstnanosti. Máme hodně lidí, kteří jsou na tom koronaviru programu a tak dále, takže vlastně udržujeme Německo taktéž Kurzarbeitem a tak dále, to udržuje trošku pod kontrolou. Nicméně ten šok, který cítíme na úrovni podniků a vůbec celé společnosti, je velký. Otázka je, jak rychlá bude ta obnova. A zde bych řekl, že já sám nejsem tak optimistický jako mnoho dalších, já si myslím, že ta obnova bude trvat nějakou dobu. Samozřejmě ten vakcinace, do jaké míry ty vakcíny přijdou rychle, tak to samozřejmě uspíší potom obnovu, kterou uvidíme, kterou budeme registrovat. Takže si myslím, že ten šok je velký, je to z toho amerického trhu zvlášť, vidíme ta prudkost a hloubka poklesu, je největší od druhé světové války, čili všechny ekonomiky jsou velice silně postiženy a zase jak razantně, jak asertivně se k tomu vlády postaví, jaké míry prostě použijí hospodářské politiku, ať fiskální, monetární dohromady a další, bude mít velký vliv na to, jak rychle se ty ekonomiky postaví zpátky na nohy. S tím tedy souvisela otázky od Eli Klementové, která se ptala na podobnou věc, tak to můžeme v podstatě považovat i za zodpovězené, ale třeba Jan Kadlec se ptá v chatu, jestli, nebo jak se díváte na fintech, myslím teda na financial technologies, a jak podle vás mění ekonomiku, případně jestli nějaký používáte? Tak rozhodně to mění situaci, ano, jsou to společnosti, které se stávají čím dál tím víc důležité. Já sám nepoužívám jako ve svých investičních či jiných pracích, nepoužívám, ale znám lidi, kteří jsou v tom velice angažovaní. Řekl bych, že je to takový opravdu vanguard dnešní doby, že to je situace, kdy na finančních trzích se toto objevuje
jako jedno z nejdůležitějších institučních opatření a inovací. A uvidíme, do jaké míry to bude mít silný pozitivní efekt. Samozřejmě je tam též nebezpečí, jelikož to není tak regulovaný sektor, takže tam by mohla taky odtamtud emanovat další finanční krize. Na otázku dalšího tazatele, který se v nicknameu jmenuje Martinci, tak tam je otázka týkající se na behaviorální ekonomii, jestli jsou to takzvané méně viditelné nástroje, které se v hospodářské politice začínají používat. Jak se na to vidíváte? Konkrétně třeba má na mysli tazatel i publikaci Nudge od Richarda Thalera a další. Ano, já to vidím velice perspektivně. Já dokonce část kurzu, který učím na magisterské úrovni na Kolumbii, to používám. Richarda Thalera osobně znám, hrávali jsme spolu tenis, my jsme byli kolegové na Cornell univerzitě jednu dobu, takže jsem i jako obeznámen z osobního hlediska s tímhletím a znám řadu dalších lidí, kteří vyvíjí tyto teorie. A v praxi se začínají používat velice silně. Za Obamovy administrativy už se vytvořila skupina v americké vládě, která se to snaží používat. Pro lidi, kteří možná nejsou s tím úplně obeznámeni, je to přístup, kdy vláda nenařizuje, nesnaží se jako způsobem nějakým arbitrálním a násilným ovlivňovat chování, ale dává možnosti a připravuje tu základní situaci, výchozí pozice tak, aby vlastně lidi volili věci, které sami pochopí, jsou pro ně lepší, než kdyby volili opačně. Například, kdyby jsme měli to, čemu se u nás tady říkalo druhý pilíř, kdy se lidi spoří na penzi, tak a často ten systém ve světě je takový, že zaměstnavatel něco přispívá, ten zaměstnanec něco přispívá a můžete mít dvojí způsob, jak rekrutujete. Jeden je, že lidi jsou automaticky zapsáni do toho systému, ale mohou se vypsat, mohou se okamžitě vyškrtnout a nemusí v něm být. Druhý je, že lidi nejsou v systému, ale jim řečeno hned, že tady můžou vyplnit jednoduchý dotazník a zapsat se a jsou v něm. A ukazuje se, že právě ti, kteří tam jsou automaticky, celý život spoří a jsou bohatí, když jdou do penze, ti, kteří tam nejsou zapsaní, se většinou nezapíšou a samozřejmě končí život bez ústních úspor, které druhý mají. Takže tady to je Nudge, kde ta vláda vlastně jemným způsobem, když řekne, že všichni budou automaticky zapsáni a můžou se vypsat, mohou se z toho vymout, tak vlastně způsobuje lepší výsledek pro lidi a lidi sami říkají, že se cítí líp, než kdyby to bylo opačně. Takže ano, já si myslím, že to opravdu jako má perspektivu a víc zemí to využívá. Tak blíží se nám vlastně hodina, kterou jsme měli vyměřené pro toto společné setkání. Máme tady možná poslední dvě otázky na chatu, případně dám potom ještě jednu možnost na otázku na kameru, na mikrofon. Já vlastně ty dvě otázky tady spojím. Jednak, jak se, pane profesore, díváte na potenciál blockchainu, bitcoinu, případně dalších kryptoměn? A druhá otázka, na základě čeho jste se vlastně vybíral studium ekonomie, případně jak jste se rozhodl, na jaký obor se vlastně budete zaměřovat, co vás tomu vedlo? Ano, dobře. Tak začnu s těmi kryptoměnami různého typu. Já si myslím, že tady je určitý potenciál, ale že ještě o tom víme poměrně málo. Já každý rok organizuju s kolegy takový roundtable guvernérů národních bank z emerging markets, to znamená z ekonomik, které jsou ty dynamické, ale ne úplně vyspělé. A tak jsme o tom měli taky jednou velkou diskuzi. Oni mají celé výzkumné týmy, které se tím zabývají, protože pro centrální bankéře je to strašně důležitý aspekt. A zatím jejich dojem byl, že to je ještě věc, která je dost riskantní, není dost pod kontrolou ve smyslu, že nevíme přesně, jestli to není ponzi schéma, kde prostě nakonec někdo s tím bohatstvím unikne a ostatní budou vlastně na mizině. Takže zatím je to jako viděno jako experimentální situace, která by mohla vést k něčemu perspektivnímu, ale je tam ještě obrovská míra rizika z důvodu neznalosti, jak ten systém může fungovat, kam může být zaveden, tím, kdo to nějakým způsobem ovlivňuje. Takže bych řekl, je to v experimentální fázi a
pozor, kdybyste tam chtěli investovat, tak si uvědomte, že to je jeden z rizikovějších typů investice. No ještě jako, proč já jsem studoval ekonomii, proč jsem si myslel, že je to ten nejzajímavější předmět, který člověk může studovat samozřejmě, tak jako vy všichni. A no, je to, podívejte se, je to věda, často nám všichni jako kolegové říkají, že jsme imperiální společenská věda. Proč? Protože jednak teda používáme metodologie, které jsou velmi, řekněme, výrazně matematické, statistické a tak dále, čili technologicky jsme vybaveni tak jako v fyzici a chemici a obdobně, že jo. A na druhé straně se zaobíráme velice zajímavou tematikou, to znamená to, jak se lidi chovají, jak se chovají podniky, jak se chovají instituce, a imperiální, protože neváháme jít i do jiných oborů, kde nám lidi říkají, ale tohle je náš obor, vy tady ekonomové nemáte co dělat. Takže sociologové často prostě říkají, podívejte, vy ekonomové byste se neměli zaobírat chováním rodin, to je sociologická věc. My říkáme, ne sociologická, ale ekonomická, že jo. A nápodobně prostě ve všem ostatním, takže v tom smyslu jako ekonomie nezná vlastně hranic, jo. Cokoliv je zajímavé, tak ekonomové dřív nebo později tam jdou, a behaviorální ekonomie, což je že obor, který se vyvinul poměrně nedávno, je vlastně průnik ekonomie spolu s psychologií do zjišťování, jak se lidé chovají. Tak děkuji za tuto odpověď, a možná, pokud není otázka na kameru, na mikrofon, tam příležitost ještě jednou. Pokud není, tak tím mohli bychom završit vlastně otázku jakým pohledem do budoucnosti a vlastně současnou situaci v rámci Evropské unie. Ema Špalková se ptá, dobrý den, jaký je váš názor na současnou zelenou politiku Evropské unie, kdy je bohužel některé údajně zelené alternativy ekologicky a finančně náročnější na výrobu i za cenu zelenějšího provozu. Jaký je v tom váš názor? Tak já si myslím, že čím dál, tím více ukazuje, že ty klimatické změny a otázky ekologie a vůbec s tím spojených věcí, že jsou důležité, že samozřejmě nechápeme je ještě tak dobře, jako chápeme některé jiná fenoména, ale ten dopad negativní může být tak silný, že se vyplatí mít k tomu pozici, vyplatí se do toho investovat a čím dál tím víc jak poznávat, tak prostě čelit těm negativním faktorům, které se tam jeví. Je to globální věc, čili samozřejmě je výborné, že Evropská unie se k tomu staví a je lídrem v této oblasti, ale myslím, že je důležité, aby to opravdu jako byl celosvětový pokus tomu porozumět a stavět se tomu tváří tvář. U nás samozřejmě se to projevuje v České republice právě v situaci podzemní vody a vůbec teda jako sucha a tak dále, všeho s tím spojeným, takže vidíme sami jako některé ty efekty přímo tady, ale je to globální problém, který má spoustu jako aspektů, manifestuje se různým způsobem, takže v tom bych řekl, že je to něco, kde bude důležité, že se Spojené státy přidají teďka s novou administrativou, s Bidenem. A samozřejmě je to něco, co je strašně složité, jak toho docílit. Takže my na Kolumbijské univerzitě máme silný tým napříč všemi možnými školami a departmenty, fakultami a katedrami, který se snaží to pochopit a klade si teďka tu velkou otázku, jako jak k tomu přistupovat nejlépe, co nejefektivněji, aby vlastně ty výsledky byly ekonomicky co nejlepší. To znamená co nejvíc za co nejnižší náklady, nebo za dané náklady, jak docílit prostě nejvyššího možného výsledku. Takže to bych asi tak řekl, že to je ta fáze, ve které jsme, a je to nutno vidět jako global public good, jo, je to veřejný statek, který je globální, a v tom smyslu je to zajímavý ekonomický problém. Děkuju. Možná teda poslední otázka pana Vacka, my jsme s panem Vackem začínali, tak bychom si dovolili s tím skončit, to je skutečně už poslední otázka, pak už bude muset náš stream ukončit. Jaký máte názor na strukturu ekonomik České republiky s výraznou preferencí výroby? Odráží se v tom i, že mluvíme o průmyslu 4.0, transferu technologií místo znalostí. Jaký je v tom tedy váš názor, jestli ta výroba je tedy to, co nás dlouhodobě potáhne, nebo jestli bychom to měli nějak měnit? Já si myslím, že tady je to samozřejmě složitá otázka, děkuju za ní. Pane kolego, je to něco, kde bych řekl, že musíme rozhodně jít
rychle kupředu s moderními technologiemi. Jsme země, která není velmi bohatá na nerostné bohatství, čili lidský kapitál je úplně základní a důležitým aspektem, jak si povedeme. Takže co nejvíc investic do špičkového vzdělávání, věda, výzkum a s tím samozřejmě spojeno potom výroba. Já myslím, že ta výroba sama prostě si najde, to si najdeme to, co bude, kde máme komparativní výhodu. Samozřejmě vláda by měla provázat to s dobrou infrastrukturou všeho typu, digitální infrastrukturou, především teďka dát důraz na tento aspekt, digitální gramotností všeho typu. A potom já myslím, že uvidíme, kam si ta ekonomika vlastně, kterým směrem půjde. A je zcela možné, že budeme v řadě sektorů a když si vezmete i třeba takový automobilový průmysl, tak je to, ta výroba je úplně jiná, než byla před 20-30 lety. To je úplně jiné technologie, úplně něco jiného. Ta auta jsou o tolik bezpečnější, že z zdravotních důvodů, jako aspektů, tam vidíme velkou změnu. Takže už to není ta samá výroba nebo SEO samého typu a je tam tolik služeb v tom a tolik elektroniky a tolik všeho dalšího zařízení, že je to něco, kde bych vůbec jako se to na to nedíval jako na nějakou montovnu, řekneme, nebo něco takového. Je to jenom výsledek zase největšího úsilí o to, jak technologicky a z mnoha dalších jako hledisek postupovat dopředu. Já jsem se dostal k nějaké zprávě OECD, podle které jsme v Evropě první, ve světě asi třetí v podílu průmyslu na HDP, ale v přidané hodnotě jsme 40. No a tohle to si myslím, že je špatně. Že je celkem jasný, že v tom životním cyklu toho produktu největší přidaná hodnota vzniká v těch předvýrobních a povýrobních fázích, ale my tu křivku máme úplně obráceně. Jo, ale to se mně zdá, že ta naše politická nebo hospodářská strategie je, pokud vůbec existuje, pokud vůbec může existovat strategie v situaci, kdy politik myslí 4 roky dopředu. Jo, takže tohle vůbec se nebere v úvahu. Jo, ne, tak tam máte pravdu, že jako ta se musíme jako inspirovat a vzít potaz ty nerovnováhy, které zmiňujete, že jestliže jsme v určitém oboru, tak bychom v něm právě měli být nejlepší ve smyslu, že opravdu ta přidaná hodnota, to znamená ta produktivita, celková produktivita v tom či dané, v té či dané výrobě, ať už jsou to průmysl nebo služby, by měla být na výši. No, takže musíme se opravdu zaměřovat. Ten svět se změnil taky v tom, že vítěz bere skoro všechno, že opravdu se vyplatí být velice dobří, a i třeba v méně věcech, ale velice dobří, než být průměrný. Jo, takže to je taky moje rada všem studentům, jako opravdu teďka, to jsou, teďka máte vaší olympijské hry, teď si musíte ukázat, že jak schopný jste, úplně nejlepší, jo, dáte toho všechno, abyste později museli říct, už jsem to líp nemohl udělat. Opravdu to bylo to maximum, co jsem mohl udělat, protože jste právě věku, kdybyste byli jinak na olympiádě a všichni by se dívali, jak rychle uběhnete 100 metrů. No já už teď říkal studentům, je to váš svět a vy to musíte změnit, my už ano, to nezměníme. Přesně, přesně tak. Tak děkuju, já myslím, že tohle byla poměrně pozitivní a hezká závěrečná tečka té naší dnešní diskuze. Pane profesore, my vám moc krát děkujeme za to, že jste si udělal na Plzeň na Fakultu ekonomickou záporu České univerzity čas. Popřejeme vám hodně zdaru do dalších výzkumů. Krásný advent, krásné Vánoce. Taky bych chtěl poděkovat všem tazatelům a lidem, kteří se zúčastnili tohoto streamu. A panu profesorovi popřejeme společně zase, ať některé věci, které na kterých pádá, mohl vlastně dotáhnout a příště nám o nich zase říci. Děkujeme pěkně a přejeme krásný děkuji. Den. Taktéž, děkuji moc krát za pozvání, bylo mi ctí. Naschledanou. Naschledanou.